To ESO, to je smutný nádržák, který byl sfilmovaný před rokem a půl ve své zásadní filmové roli. Michal Kyselka, kdo zná videoklip? Dobrý večer, pak Ondra se přidá a snad přijde i Štěpán zaharcovat trošku. Jo, a teď je... Tohle nebylo připravený teda. Úplně teda, o tom nevím. Máš novou už, viď? Nádražák tramvaj, ještě cítí rytmus kolejí, pomalu se vrací ke svý posteli. Smutný nádražák tramvaj, kouká z okna, jak venku chumelí, hlava ho bolí, oči pálí, na půl spí. Co má za sebou a těch kolejí, co pod sebou mu každým stykem očukávají čas. A všechny stanice nechá za sebou, i ty výpračí, co mu pokynou, dole se mu vrací zas a zas. Nádražák v tramvaji nechce usnout, tak radši postojí, míjí továrnu, kde už lidé pracují. A smutný nádražák v tramvaji smutně kouká na děcko u mámy, jak si povídají, smějou a dovádí. No já tě hodím, co má za sebou a tě kolejí, co pod sebou po každým stykem odťukávají čas. A všechny stanice nechá za sebou, i ty výpračí, co mu pokynou, tohle se mu vrací zase zase. Asi chtěl žít dříve jako ostatní. Smutnej nádražák tramvaji už se těší na to svý lahvový, co ho věrně čeká v lednici k snídani. Ještě jednou jde kluci. We'll be right back.
sebou a těch kolejí, co pod sebou mu každým stykem odťukávají čas. A všechny zanice nechá za sebou i ty výpravčí, co mu pokynou do lese mu vrací. Zase zás. Tohle se mu vrací, zase zas. Míša Kyselka, Ondra Zátka, děkujeme za pomoc, je to mazec, skoro nic neslyším už, Štěpán Smetáček.